Ahoj děti, dnes budeme probírat stranu, kde se seznámíme s novým písmenem. Kdyby to písmeno nemělo háček, tak bych ho dovedl přečíst, ale takhle. Pojďme se podívat na stránky Poznáváme abecedu a tuhle stránku prosím vyřešte samostatně. Objevíte, jak se to písmeno, se kterým se seznamujeme, nazývá. Takže prosím, přerušte video, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě další interaktivní cvičení. Tak, vy už to víte, ale já ještě ne. Tak, vybírám si pastelku, políčka s prázdným obdelníkem, vybírám a vymalovávám. Tady to vypadá na nějaké listy. A co tady? Aha, hele, to je, to je řepa, no. Tady dole by spíš, kdyby to bylo červené. No ale jedna barva. Takže řepa, slovo řepa. No, tam je na začátku ř. Takže tady je ten háček a opravdu když vymalovávám tentokrát políčka s plným obdelníkem s vybarveným jinou barvou, tak se mi to písmeno objevilo. Takže je jasno, nové písmeno se nazývá ž a strana, kterou budeme dnes probírat, je nadepsaná ž1. Tak. Co dál ještě začíná na ř. Jasný, to byla rychlost. Ano, řetěz. Někdo říkal řetízek, ale oboje to je na ř. Tak dál. A. Jo, řetkev, nebo řepa, zase. Mhm. Taky rychle. No a tohle, ha. Jo. Děkuji. Řeka. Řetěz, řepa, řeka. Všechno začíná na ř, A to ř si můžete sestavit ze stavebnice roto abeceda. Tentokrát budete potřebovat víc dílku. Pozor, jak krátké šrouby, tak i dlouhý šroub. No a Takhle to složíte, ten dlouhý šroub bude patřit sem. No a když nemáte tu stavebnici, už jste si dokázali poradit už předtím, prosím, sestavte to z jiné stavebnice. Takže jsme si představili, jaké písmeno? Písmeno z.